Nej.cz si užijete. Třeba rychlý a spolehlivý internet na optické síti. Nej.cz. S Nej.cz si užijete. Třeba více jak 150 programů na kabelové televizi. Nej.cz. Na tradičních desenských slavnostech, které jsme letos pojeli v trošku jiném duchu, než tomu bylo obvykle. Pojeli jsme to jako předvedení toho, co ode v Desné máme, co tady funguje, co umíme a věřím, že i to, na co můžeme být pyšní. Takže ještě jednou všem dobrý den a zde všechny vítám, vážené dámy, pánové, vážení hosté, milí
milí návštěvníci, kteří jste dneska přišli. Vítám vás tedy tímto na letošních slavnostech města Desná. Letošní slavnosti jsou pod záštitou našeho pana bývalého starosty Marka Pietra, který určitě během dne, je to tady náměstek hejtmana Libereckého kraje, to jistě všichni víte, který určitě během dne se tady snad objeví. Já jsem velice rád, že se takováhle akce pořádá, protože to je jedinečná příležitost, kdy jednotlivé spolky mohou předvést svoji činnost a nalákat vlastně další zájemce do tohoto programu. Jsem rád, že Liberecký kraj na tuto akci dal záštitu a já věřím, že tohle je cesta správným směrem. Není to přímo komerční činnost, ale je to představení toho, co tady u nás dnes děláme. Mým úkolem bylo vlastně slavnosti města Desná, které měly být teda pojaty v jiném duchu než v minulosti, vlastně oslovit spolky, organizace, občanská sdružení, všechny tyhle ty zúčastněné, jestli by se teda nějakým způsobem chtěli podílet na svoji prezentaci a na účasti na slavnostech města Desná. Tohle se nám poměrně velký míře povedlo, ozvalo se nám jako hodně spolků, byla vlastně uspořádána výstava vlastně těch spolků v Rýlově vile, kterou 9 hodin zahájil pan starosta. Prezentovali se tady jak místní podnikatelé, tak ty organizace, zájmové spolky a sdružení, kteří se vlastně podílejí na kultuře a taky aktivní činnosti vlastně ve městě. Dále byly osloveni řemeslníci a vlastně ty spolky se budou vlastně každou hodinu podle programu vlastně svou činností prezentovat v zahradě Rýdlovy vily, kde se můžou prezentovat, ukázat svoji činnost anebo případně dovednost nějakou řemeslnou. Je tam spousta stánků, řemesel, většinou jsou to regionální prodejci anebo řemeslníci z řad místních, kteří se budou celý den vlastně prezentovat a předvádět svoje výrobky. Letošní rok je vlastně 100 let od doby, kdy byla Desná povýšena na městys. A to sebou neslo vlastně i právo pořádat trhy, takže proto i ten náš takový jarmareční ráz. Ke slavnostem vlastně, abych nezapomněl, patří i sportovní areál, tam vlastně součástí slavností města pořádají i sportovci, turnaj našich nejmenších fotbalistů, než našich nejmenších sportovců ve městě. A vlastně ukončení slavnosti bude zítřejším během přes Desenský kopce, které pořádáte, kam jste také srdečně vítáni a doufám, že to počasí, ale spolu vydrží bez deště, když už máme svůj sluníčko. Já bych teda ještě chtěl všem, kteří jste byli osloveni a kteří jste vlastně přišli na ty dnešní slavnosti, že jste vlastně tím prokázali, že soucítíte s tím městem, za to vám děkuje, bez vás jsme slavnosti takovéto podobě vůbec ani nemohli realizovat, kdybyste tady nebyli. A určitě musím poděkovat i všem pracovníkům města, kteří se podíleli na přípravě a organizaci. Především teda pracovníci kulturního střediska v čele tady s Lenkou. Ono to nebylo jednoduché a ještě asi nebude celý den. Takže za to jim moc děkuju. Takže na závěr věřím, že se tady všichni, co tady jsme, najdeme něco, co se nám líbí, co nás baví a že všichni budeme spokojení. To bych asi letošní slavnosti města Desné 2013 bral za zahájení. Děkuju vám všem. A zároveň bych vás chtěla pozvat na své malé občerstvení, které je taky nebylo objednané někde v nějaký profesionální výrobně, cukrárně, pekárně, ale myslím, že jmenovitě tady můžu i říct paní Bažantová a paní Bedralová se na tom podílela a samozřejmě všichni tady se podílali. Já si myslím, že je to velice dobrá příležitost, vzhledem k tomu, jak je Desná teritoriálně rozložená, tak se zdejší spolky i občané můžou sejít na tomto místě, kde jsme to letos soustředili k Rýdlově vile a můžou poznat lépe sami sebe, co všechno tady vyrábíme, co čím se kdo zabývá, hasiči, myslivci a další podnikatelé i z řad občanů města. My bychom samozřejmě byli rádi, kdyby se to uchytilo, protože jsme v posledních letech tuto akci střídali obrok s protaženou přehradou a letos jsme usoudili, že to soustředíme do jednoho místa. Je to lépe přístupný obyvatelům a do dalších let určitě budeme pro. Dobrý den, vážení diváci, já bych vám řekl něco o desenském fotbale.
Máme tady kategorie od těch nejmenších až po dospělí. Nejmenší nám hrajou pod okresním fotbalovým svazem okresní soutěže, které jsou pořádány turnajovým způsobem, takže každý víkend hrají mužstva na různých hřištích a výsledky se nakonec sčítají. Minulý rok jsme v minižácích dokonce se stali okresními přeborníky a můžu říct, že v této kategorii slavíme velké úspěchy, protože si troufám říct, že po Jablonci máme největší základnu v tomto okrese. Když postoupím dál, tak mladší žáci, starší žáci a dorost, který jsou takové problematické kategorie a těch fotbalistů ubývá, tak jsme byli donuceni k tomu už druhým rokem spojit síly s mužstvy Stanvaldu a Velký Hamrů a všechny tyto mužstva nám hrají krajské přebory, jak mladší žáci, starší žáci i dorost, pod hlavičkou nově vzniklého oddílu RUSKM Tanvaldsko, kam dodáváme hráče ze všech tří jednot, Tanvald, Hamry, Desná. Potom následně samozřejmě tyhle dorostenci odcházejí do dospělých kategorií, které už zas každý ten oddíl si dělá sám, jak Desná, tak Hamry, tak Tanvald. Desná hraje už 8. rokem krajský přebor, zatím se nám v této sezóně moc nedaří, ale věřím, že díky kvalitnímu trenérovi, který tady je prvním rokem, David Kříž se jmenuje a ještě minulý rok byl hráčem Velkých Hamrů i v letošní sezóně za Velké Hamry nastupuje ještě v první A třídě, tak si myslím, že do budoucna, protože tréninky jsou tady vedeny určitě na kvalitní úrovni, trénuje se 3x týdně a myslím, že výsledky, i když máme velmi mladý mančal, že se brzy dostaví a budeme dosahovat lepších výsledků než do této doby. Můžu teda poděkovat městskému úřadu, který už asi 3. nebo 4. rokem sponzoruje náš vůbec celý sport, celou té je Desná, včetně atletiky a fotbalu, což jsou jediné dva oddíly, které teďka fungují na nějaké kvalitní úrovni a díky podpoře města bychom určitě nemohli sportovat v takové míře, jako to v této chvíli běží, ale chtěl bych vyzvat desenské podnikatele a sponzory, jestli by oni nebyli ochotní rovněž nějakou, jakoukoliv částkou našemu sportu pomoc, protože opravdu v Desné, když to porovnám s ostatními městy, kam zajíždíme, tak ta podpora od firem, které se nacházejí v daných lokalitách, je velmi nízká. Diváci s náma zatím mají trpělivost, protože chtěl bych jim tímto poděkovat, že na naše zápasy opravdu, i když se nám nedaří, tak chodí docela velký počet diváků, což porovnám s ostatními místy, že i ve větších městech chodí těch diváků na ten fotbal méně a méně a opravdu těch lidí v Desné na ten fotbal 100 až 200 na každý zápas přijde. Sport v Desné, to je Desná. Tak to je Desná, má dlouholetou tradici, vlastně naše tělovýchovná jednota má vlastně 4 oddíly pod sebou. Tam patří samozřejmě fotbalisti, atleti, volejbalisti a sjezdové lyžování Černá Říčka. Pro město to znamená hlavně to v dnešní době to nejdůležitější, že ty děti mají nějakou činnost, nějakou zábavu, nejsou pořád jenom doma u počítačů, je o ně postaráno a vlastně tím bych chtěl říct, že vlastně patří velký dík všem těm, kteří se o ně starají, kteří svůj volný čas věnují výchově, vlastně je to výchova těch dětí, že jo? Protože jako ty děti nemají čas vymýšlet různé věci, které se v dnešní době dějou a hlavně teda o tu dobu, kterou strávě tady sportováním a nějakým zocelováním svého zdraví a všeho vlastně, tak o to vlastně pak strávě méně času u těch počítačů, které jsou v dnešní době šíleně se to rozmohlo a ty děti vlastně, některý, který nesportují, už ani nic jiného neznají. Tak na dnešní den jsme si připravili krátkou turistickou trasu pro všechny občany Desné a jejich děti. Jdeme za historií Desné, takže se setkají tady se 4 významnými osobnostmi, které teda působily ve vývoji Desné. A přitom, aby se děti nenudily,
tak také splní různé úkoly. A za to dostanou malou odměnu v cíli. Začínalo to v roce 1946. Prvním předsedou klubu byl pan Oldřich Tauc. Který jsem se přistěhoval, protože tady původně byly Sudety, čili on přišel z vnitrozemí, konkrétně někde od Prahy, a měl velice rád přírodu a byl už organizován předtím, a proto se tady snažil taky založit prostě nějaký kroužek nebo jako přátelé přírody, něco takového. A protože tady v Desné nebylo, tak se znal s Tanwaldem, s panem Friedlem, a v roce 1946 se vlastně zakládal Český klub turistů v Tanwaldě a pan Tauc byl odsouhlasen jako značkář. A protože bydlel v Desné, tady byl taky zaměstnán jako holič, no a u holiče tam se scházejí zákazníci, o čem možným se tam povídá, tak prostě se tady, že tady udělají takovej ten kroužek turistický, a že to bude jako základ pro turistický odbor. A původně to bylo víceméně pro lidi, kteří měli zájem chodit do přírody, čili chodilo se na výlety, a pak se dělali i orientační závody. No prostě co k tomu patří, ale byla to taková víceméně turistika organizovaná, neorganizovaná. Zapojoval i děti. Čili chodili i rodiny s dětmi, procházeli se, byly to vycházky do přírody. No prostě bylo to fajn, lidem se to líbilo. A potom jsem přišel, de facto byl to vlastně, musím to teda říct, byl to můj manžel, Jiří Král, který jsem přišel z Brandýsa a který již tam byl organizovaným členem Klubu českých turistů. A tak chtěl se zapojit i tady do toho dění, on byl takový aktivní, měl velice kladný vztah k přírodě a chtěl prostě, hned se zajímal o to, jestli něco takového tady je, a tak se zapojil do té práce, no a chtěl to taky už udělat o trošku, aby to bylo tak nějak v té vyšší formě, a tak se začalo po linii zápočtových cest, to bylo v těch 60. letech, prostě byla to taková jako móda, dalo by se říct takový ten trend v té turistice. On byl také členem okresního výboru svazu turistiky, takže byl vlastně výš o stupínek než tady v Desné, no ale tak to chtěl aplikovat zároveň i v Desné. No a tak se začala organizovat turistika i po linii takzvaných zápočtových cest, to znamená výkonnostní turistika, a to bylo v těch 60. letech prostě taková ta takový ten trend, řekla bych to teď tím novým slovem. Nestal se přelom po sametové revoluci? Po sametové revoluci předsedou byl Bohouš Kršňák. Stále byl počet členů kolem 40. Ano, to bylo i předtím. To bylo i předtím zhruba. Dali se a dodnes se dělají výlety. Těch akcí máme poměrně, bych řekla, dost. A když to vezmu k současnosti, ten trend byl stále takový stejný, tak dělá se zhruba 15 až 20 jednodenních výletů, dvakrát ročně autobusový výlet, pořádáme taky putovní tábor, ten bývá v měsíci v srpnu, ten pro všechny. A při KČT Desná pracuje taky oddíl pro děti strážci hor. Vedoucím strážců hor je paní Jiráková, byla první a dodnes je vedoucí. A dneska vedoucím oddílu turistů je pan Stanislav Pojka a stávající počet registrovaných členů je 36. A i kronikář města má dneska co ukázat. Toho se kronikář města bojí od samého začátku tohohle rozhovoru, ale ukázat, co je. Jsou tady za mnou kroniky od roku 1948 až po současnost. Bohužel zatím nám dvě kroniky chybí, ale ty se dodělají. A kromě těch kronik města jsou tam kroniky, kterou nám půjčil myslivecký svaz, a jsou tam i kroniky vítání občánků, takže je se na co podívat. Za sebou mám hodně práce, protože to je galerie starostů a předsedů, respektive měla bych říct předsedů a starostů, od sjednocení Desné v roce 1950. Takže prvním starostou byl pan Soukup, a proto taky ta galerie začíná panem Soukupem a pokračujeme dál až po
starostu pana Pětera, no a do čela jsme dali současného starostu pana Kořínka, aby teda bylo vidět, koho tady máme teď. Teď jsme v archívu. Ten archív tady je zhruba 2 roky, 2-3 roky to může být. A stěhoval se z malinkatý místnostky, kde nebyl vůbec žádný přehled a nedalo se nic najít, nedalo se to tam srovnat, tak se přestěhoval tady do té místnosti, kterou údajně měl pan Josef Riedl mladší pro sebe. Takže snad nám pan Riedl odpustí a líbí se mu, že tady máme archiv, protože teď je to tady krásně přehledný. Kroniky jsou v uzamčený skříni a přílohy se dají najít tamhle v polici vpravo. Máme tu kroniky, v podstatě ta první je z roku 1948, ale ten první kronikář tam zachycuje události i třeba protržený přehrady, prostě co se mu podařilo sehnat, protože bohužel ty starší kroniky nejsou, protože co bylo německý, tak zničili Češi, co bylo český, zničili Němci, takže jsou jenom ty poválečný. A jsou tu kroniky v podstatě až do současnosti, chybí 2, ty se dokončí. No a pak tady jsou desenské noviny, celý šanon, celý archiv od 0. čísla z prosince roku 1992, protože od roku 1993 vycházejí pravidelně každý měsíc. No a jsou tu pamětní knihy samozřejmě Riedlovy vily a těch vítání občánků. Pane Žák, vy jako dlouholetý kronikář, proč jste dneska přišel? No přišel jsem se právě podívat na kroniky, kromě jiného. Ale ty kroniky mě zajímaly, protože přede mnou to znám, ale po mně to neznám. Jak jsi to začal dělat ty, jo, a potom ten farář, nebo jak se jmenoval, nebo skoro farář, no. No a pak a teďka, ale vidím, že to má dobrý vývoj, jo, že to je v dobrých rukou, ta kronika. A je dobře, že je vystavená, že jo. Lidi, je vidět, že to zajímá lidi, tam je spousta lidí, prohlížejí ty obrázky a tak. Ale nejenom, že by šel za kolem kroniky, mně se líbí i ta výstava obce, jak žije. Tam jsou ty jednotlivé spolky nebo kroužky, jo? Ten je moc hezký, ten kroužek keramický. Jsou tam myslivci, mají tam svoji kroniku, mají své obrázky. A tak nějaký svou historii, tím, že tam jsou ti funkcionáři různě vyfotografovaní. No zkrátka dobře, je to moc hezký, myslím si, že to je důstojný oslavám tady ve vile. Kulturní a informační středisko sídlí v Desné v Riedlově vile. Riedlova vila je vlastně přístupná veřejnosti téměř po celý týden, i když máme konkrétní provozní dobu nebo otevírací dobu, je tam i infocentrum, vlastně v prvním patře je muzeum, je tam stálá expozice o historii vlastně místní, o historii místních firem a vlastně hlavně je tam expozice sklářství. Na doplnění teda vlastně v prvním patře je i knihovna, kde je literatura pro děti, tak pro dospělé. Je tam vlastně sál, kde zasedá zastupitelstvo města. A současně je to i výstavní prostor, kde se každé 2 měsíce vlastně opakují výstavy a vlastně k dispozici je vlastně téměř každému, kdo projeví zájem. Sbor dobrovolných fotografů vznikl někdy mezi roky 97 a 98. V podstatě sešli jsme se tak, když tady bylo pár lidí, co rád dofotilo a chtělo se prostě scházet a debatovat nad fotkama a dělat něco víc. Jmenujeme se Sbor dobrovolných fotografů, kvůli tomu, že v Desné je několik takovýchto spolků dobrovolných, tak aby jsme mezi ně zapadli, tak máme stejné jméno. Od té doby každým rokem vydáme jednu výstavu, která má vernisáž vždy v květnu tady v Riedlově vile a přes rok se účastníme několika soutěží i několika republikových. Já musím nejdřív vysvětlit, co to je hráčské doubě, protože jsem se setkal s tím, že když jsme měli hrát tady v Riedlově vile, tak se v Desné začaly šířit zvěsti o tom, že se tady chystá nějaké doubě hazardu. To naše hráčské doubě je trošku o něčem jiném. Je to o stolních hrách pro nejen malé děti, ale i pro středoškoláky, vysokoškoláky, pro dospěláky, protože v celé řadě těch her už nejde o házení kostkou a o náhodu, ale jde o strategii a logiku a podobně, o spolupráci mezi hráči. To, s čím máme teď problém, je, že nemáme nikoho, kdo by to doupě vedl. Řekněme, že největší rozkvět byl někdy v letech 2000 až 2005 a pak to najednou vychladlo, protože my jsme se ženou to postupně předávali dětem, tak jak dorůstali a teď ti dva naši kluci, kteří to tahli, už také nejsou v Desné, my nestíháme a potřebovali bychom někoho, kdo by nám s tím bodnul, kdo by byl
schopen jednou za týden, jednou za 14 dní prostě někde sedět, mít okolo sebe těch 50 krabic, protože ono to zhruba tak je všech těch stolních her a nabízet je ke hraní. Já jsem členkou SPOZu, to je taková zkratka pro Sbor pro občanské záležitosti. To je taková komise, která chce být u všeho, co se týká občanů. Takže vlastně nejdříve, když se narodí, tak je přivítáme jako nové občanky města. Potom, když je taková ta další příležitost důležitá v životě člověka, vstup do školy, tak do první třídy, tak zase se snažíme přivítat, nějaký dáreček dostanou. No a když skončí základní školu, to je taky takový mezník v životě člověka, tak se s nimi zase rozloučíme slavnostně tady v Prýdlově vile za účasti taky starosty, třídních učitelů, ředitelů, ředitele a zástupkyně, no a zástupců SPOZu, kteří si pro ně připraví dárečky. No a pak už se setkáme při vítání občánku dalších, zase těchto dětí, se kterými jsme se rozloučili v té deváté třídě. A další části naší činnosti je návštěva lidí, kteří slaví své životní jubileum. První návštěva je v 65 letech, potom v 70, v 75, v 80 a od 80 každý rok. Popovídáme si s nimi, v těch vyšších letech už s náma jde i pan starosta. A je to čistě na těch lidech, jak si to přejí. S někým se rozloučíme, popřejeme, rozloučíme se u dveří. Někdo si přeje, abychom šli dál, aby jsme si popovídali trošku. V současné době nás je 10, ale musím trošku s povzdechem říct, že jsme někteří starší než ti, kterým chodíme blahopřát, takže bychom velmi, ale velmi uvítali někoho, kdo by byl mladší a chtěl by s námi spolupracovat, protože to je jako taková příjemná práce s lidmi. Kdo má rád lidi, tak bychom ho velmi srdečně mezi nás zvali a v současné době jsme teda jenom ženy. Ale nekladáme se podmínku, aby se hlásili jenom ženy, přebrali bychom i muže, protože i muži se dožívají staršího věku a může chodit gratulovat i muž. Takže to bychom byli velmi rádi, kdyby se k nám někdo přihlásil. Ono je to totiž práce dobrovolná a celkem vůbec nehonorovaná, takže je to jenom čas, který věnujeme těm lidem, a chodíme mezi ně rádi. Jsou tady kroniky, já jsem tady vybrala takové jednu starší, která byla ještě dělaná tak, že každé dítě mělo svoji stránku a pak tady z těch novějších, kde už je skoro všechny děti, když jich je tak do těch 8, tak skoro všechny jsou na jedné stránce s jedním obrázkem. Je pravda, že tomu, kdo to dělá, to dá velmi mnoho práce a sami uvidíte, že jsou to moc krásné výtvory a že teda opravdu děkujeme, že nám takhle hezky malují, dělají hezké obrázky do těch našich pamětních knížek, protože ty jsou tady uloženy v archivu a my je nikomu nedáme. Jsme kapela Svijanka, hrajeme spolu 5 roků, hrajeme veškerý žánr, country, popík i lidovky, děláme teď pro televizi šlágr, 22 písniček jsme nahráli. A jak jste se ocitli v Desné a co jste tady zaspívali? V Desné jsme se ocitli proto, protože já jsem desenský rodák a patřím sem, takže jsem se chtěl také podílet na tom, aby se tady něco pro Desnou udělalo. A zahráli jsme takové písničky, co si kdo přál hlavně teď a bylo fajn. Hastrmane, tatrmane, melon, kolomína klape klapkou celou. Na pence se dívka těžko chytí,
Polsku za víno víc než vodu k pití. Doberman, Archibald, Sobot, Aleš. My jsme klub psích sportu, občanské sdružení, jinak ještě základní kinologická organizace Českého kinologického svazu Desné. Co je vaším cílem? Cílem našeho klubu je sportovní výcvik, služební výcvik psů, agility, coursing, prostě jakýkoliv sportovní aktivity se psem. Děláme pro ukázky, pro veřejnost výcviky, prostě práce se psem. Podle řádu, zkoušky, cokoliv. Kolik máte členů a kolik psů? Je to různý, členů máme tak kolem 20, každý má většinou jednoho psa, ale někteří mají i více. Kde vás takhle třeba zájemci najdou? Takže zájemci se můžou dostavit v neděli dopoledne na kinologické cvičiště, což je bývalá skládka nahoře na Kořenově, zastávka vlaková Kořenov. A informace si můžou najít na stránkách ZKO Desná. My jsme občanské sdružení Street Fighting Methods, zabýváme se sebeobranou komplexně, máme nejít v první části nějakou přípravku, je to přípravka, co týče bojových sportů a umění, která je hlavně pro děti, říkáme i future, protože to je budoucnost. Jde nám o to, aby jsme ty děti připravili komplexně po všech stránkách, pohybových stránkách na tu sebeobranu, protože víme, že to, jak na tom ten člověk je v tom vstupu, než se začne to sebeobranu zaobírat, tak je to hrozně důležitá věc. V druhé části máme nějakou kondiční přípravu, protože víme, že sebeobrana je velice kondičně náročná. To znamená, že chceme, aby ty naši svěřenci vypadali dobře, cítili se dobře, byli v dobré fyzické kondici. A ten vrchol, nebo to, co v podstatě děláme hlavně, je ta sebeobrana. To znamená, že pořádáme pravidelně kurzy sebeobrany, speciálně hlavně pro ženy. Ty byli i v Desný, že jo? Ty byli v Desný, v Jablonci a v Liberci. Kolik je vás asi členů? Našich členů je, když to teďka střelím hrozně z oka, tak nějakých 25. Kde vás lidi najdou, zájemci? Naši zájemci nás najdou na našich webových stránkách www.bojovnici.com na internetu. Dneska nejste v lese, ale jste u Rýdlovy vily. Proč? Protože slavíme výročí povýšení města Desný a kvůli tomu ty slávě se ulovili nějaké ty srnečky. Kuchtík Arnošt uvážil z toho gulášek, špízy, sekanou. Fronta byla veliká. Lidi chodí, lidi o zvěřinu mají zájem. Přejeme všem dobrou chuť a dobrou zábavu. Budete překvapeni, ale ničím lidem žaludky. Příjemně. Doufám, že přijdou. Srdečně uvítáme. Mají si z čeho vybrat a bude tady veselo. Hlavně, že nám počasí docela, no, moc nepřeje, ale bude, ono se to krásně rozjede. Uvidíte, že jo. My svědecké združení Kořenov Desná, jo, působící v Desné, má zhruba 26 členů, teď tam máme nové členy, je vidět, že mají o tuto práci zájem. Dnešního dne skládají dva naši členové adepti nové myslivecké zkoušky. Tak je vidět, že i z těch mladších jsou, že mají opět zájem o naši krásnou přírodu. Co je vaší činností? Já to vemu od zimy, protože za chvíli nás čeká zima, tak zimním období přikrmovat. A jinak po celý letní období vlastně je příprava opět zase na tu zimu. Budeme si muset kance ulovit sami. My dvě a já. Vymyslela jsem past. Jsme divadelní soubor Vojan Desná, Mladá halus, pod vedením Laďky Koďouskové a na dnešní desenské slavnosti jsme si připravili úryvek ze hry Zdeňka Podskalského, Žena v trysku století, Dobu kamenou. Náš spolek v současné době funguje cirka 5 let.
V roce 2013 jsme vznikli oficiálně jako občanské sdružení. V současné době máme na programu v repertoáru pohádku Z čerty nejsou žerty, kterou všichni známe z televize, a podílí se na ní zhruba 25 lidí, herců, techniky a osvětlovačů. Já jsem vrchní osvětlovač této pohádky, toho času Jaroslav Rýdl, zakladatel z Kráského impéria. To je asi tak všechno, co bych k tomu řekl. Sbor dobrovolných muzikantů je v Desné a v okolí známe se skupení sousedů, kamarádů, přátel, kteří se rádi zahrají, zamuzicírují, a když už se moříme s muzikou sami mezi sebou, tak ji rádi předvedeme i ostatním, což dnes uděláme pro deseňáky už po 61. Na scéně jsme od Vánoc roku 2003, kdy jsme se v podstatě sešli čirou náhodou k jednorázové akci, a z té jednorázové akce se vyklubalo 10 let spolupráce, kdy naším souborem vlastně prošlo 15 různých hrajících členů plus 3 zástupci technických profesí, protože potřebujeme zvukaře, takže v podstatě už 18 lidí prošlo sborem dobrovolných muzikantů a samozřejmě se nebráníme tomu, aby prošli další deseňáci. Dneska v podstatě máme takový výběr z našeho repertoáru, který předvádíme při jarních koncertech, a v průběhu 14 dnů budeme hrát ve starokatolickém kostele svatováclavský koncert z takového vážnějšího repertoáru. Měli jsme ve městě 5 výjezdových jednotek, protože každý sbor, kterých je v Desný 5, měl svoji výjezdovou jednotku, jenže v loňském roce došlo k restrukturalizaci těchto z jednotek z 5 na 1 výjezdovou, kterou zabezpečuje SDH Desná 2 spolu s SDH Desná 3. Udělalo se to z toho důvodu, jelikož chybí finance, a aby se zefektivnila vlastně ta práce toho výjezdového družstva, tak se toto vše udělalo do těchto dvou jednotek, aby bylo zabezpečeno vlastně vybavení, školení členů a další věci, a tím pádem samozřejmě město, který zabezpečuje provoz hasičů v Desné, nějakým způsobem ušetřilo peníze a efektivně mohlo vynakládat své finanční prostředky do toho, co je potřeba k zabezpečení požární ochrany v Desné. My hasiči v Desné pořádáme hasičské soutěže, jizerský pohár, memoriál Honzy Vedrala. Snažíme se udělat občerstvení o pouti, o čarodejnicích. Teďka poprvé jsme byli pozváni na desenské slavnosti. A jinak naše práce spočívá v tom, aby jsme se starali o chod Desný, když je nějaký problém nebo někdo, tak se vždycky otočí na hasiče. Staráte se taky o svoji techniku? O naší techniku se staráme. Každý pondělí máme takzvané parkové dny, kdy kontrolujeme auta, jestli jsou v pořádku, méme, jestli technika je v pořádku, protože třeba čerpadlo a motorové pily se musí jednou týdně projíždět, takže se tady scházíme každý pondělí. Jelikož teda máme teď jednu výjezdovou jednotku, která je zařazená do kategorie JPO 3/2, takže bychom měli mít 2 výjezdová družstva, tak vlastně jsme povoláváni jako oblastní jednotka k výjezdu k požárům společně se stanicí v Tanvaldě a s kolegy z ostatních sborů. Došlo do vybavení těchto jednotek i záchranářskými prostředky, takže jsme povoláváni nejenom k požárům, které nejsou už dneska páteří přímo té hasičiny, ale jsme zváni i k technickým zásahům při povodních a dalších živelných pohromách. Takže pokud jsou výjezdy, a on je takzvaný výjezdový plán, kde se to do určitých kilometrů nebo do určitých osad dojíždíme my. Teďka to byly 3 požáry lesa, 2 požáry v Tanvaldě nad nemocnicí, tam to někdo zapaloval, a 1 požár byl na rozhledně na Špičáku les. Ja, wir haben eine Einladung gekriegt von Desna, weil wir weit zum Stadtfest eingeladen wurden, und da haben wir uns
beziehungsweise der Wehrleiter ist zu mir gekommen und hat gesagt, Heiner, du musst mitkommen, wir fahren heute nach Desna zum Stadtfest. Und da wir schon mal voriges Jahr hier gewesen sind und dann die Michaela uns geführt hat hier und uns Desna angeguckt haben, habe ich gedacht, jawohl, ich fahre mit, dass wir diese Bekanntschaft bzw. Freundschaft aufrechterhalten. Und ich finde das eigentlich ganz schön. Und ich freue mich auch, dass wir mit dem Bürgermeister mal gesprochen haben. Der konnte ja vorher, sollte auch mit dabei sein, war dann doch nicht da. Und deswegen habe ich gesagt, fahre ich mit her. Ich denke mal, bald, das werden schon bald 10 Jahre sein. Ja, also über 10 Jahre. Ja. Kameraden aus Desna waren schon in Malschwitz. Ja, aus Desna 3. Und ja, wir haben auch schon zweimal zum Feuersport in Desna. Adik, určitě nás každý zná tady v Desný, jsme skupina Severák. Hrajeme klasický country, my si rádi zahrajeme a máme velkou radost, že přišli i lidi a dokonce se udělal hezký počasí, měli jsme z toho trošku z toho vítr. Ale se to vydařilo, tak jsme velice rádi, že se také uskutečnilo a jsme ochotní, když město zavalí, klidně půjdeme si zahrát. My jsme 3, my si stačíme, tak si myslím, že ve 3 nám to stačí. Na duši stí. Světlo roku pán, co jel si po ní naposled. Chlapi teda, ty mají seznam tam, jo, máme tam v seznamu asi 120 písniček, takže co oni si vyberou, oni to jedou podle pořadí, já se toho nevěnuju, protože to jsou oni 2, takže vždycky, no, máme toho jako ještě dost. Dost věcí tam ještě, jo, jako, co tady snad pobavíme lidi. Já myslím, že tady lidi jsou, jak vidíte sám, tady to je v pohodě, že se to chcou, tak jdeme na to. Co říkáte na publikum ještě? No právě, že výborný, my jsme nadšený, že jsme měli jako z toho vítr, že ráno bylo opravdu zima, jsme říkali, jestli někdo přijde, já tady byl asi dopoledne, to je špatný, bylo 10 stupňů, no a jak se udělalo krásně, lidi přišli a ještě dokonce chodějí, tak je to si myslím dobrý. Bych vás chtěla pozvat do našeho stánku, kde máme dětskou keramiku. Je to keramika z kroužku, který už pracuje, letos vstupuje do 26. roku své činnosti. No a těch dětí už se vystřídalo tady strašně moc a ve stánku máme letos takovou trošku inovaci, protože děti si keramiku svojí, co vyrobili v kroužku, prodávají. A prodávali jsme si vždycky na pouť a pak jsme za to jeli na výlet. No a letos ty keramiky na pouti jsme neprodávali, tak máme výrobku dost, tak jsme je připravili tady na desenskou slavnost. Letos bych vás chtěla pozvat na zápis do kroužku, protože kroužky začínají pracovat od začátku října a zápis do všech kroužků bude ve středu 18. září od 14:30 v keramické dílně ve škole. A máme ještě letos jeden nový kroužek, jestli o něj bude zájem, tak by to byl kroužek takzvané šikovné ručičky, kde by si děti mohly vyzkoušet práci v podstatě různé kreativní činnosti, ať už se to týká mozaiky, práce s papírem, batikování, malbu na textil, na porcelán, prostě korálkování, těch aktivit by bylo strašně moc. V podstatě, co by děti, o co by měli zájem, tak to bychom byli schopni realizovat. No a kroužky keramiky samozřejmě pojedou pro začátečníky, pro pokročilé a i pro děti z mateřské školky, pro předškoláky. Tam zase je to zaměřené na rozvoj té jemné motoriky. Ta keramika strašně moc dětem pomáhá, máme i hrnčířský kruh, takže i práce na kruhu a toho se vůbec nemusí bát ani ti začátečníci, kdo u kruhu neseděli, protože je to děsná zábava. Takže se na vás těším. Kroužky probíhají v keramické dílně v základní škole, je to vchod tam vzadu od tělocvičny, tam bude i zápis. No a kroužky pracují od října, v podstatě po dobu školního roku, od října do konce školního roku, tedy do června.
No a ceny jenom orientačně pro malé děti, v podstatě od předškoláky až do třetí třídy je cena 500 korun na keramiku a ti starší platí 700, je to teda cena na pololetí. Tak proč jsi přijel dneska do Desny? No, pozvala mě Lenka, pořádá tuhle akci. Jezdím sem každý ročník na dřevosochání, tak jsem tady postavil stánek a s vystavenýma vyřezanýma věcičkama. Prezentuju tady značku Regionální produkt, jsem držitelem certifikátu, letos byla značka znova obnovena a reprezentuju, jak jsem už jednou řekl, značku a svoje dřevěné výrobky. My jsme Dekor Speciál, vlastně v Desný působíme od roku 1995, kdy jsme začali podnikat v tomto oboru a vyrábíme vázy, svícny, olejové lampy, malované ručně dekorativní předměty. Jsme držitelé Regionální produkt Jizerských hor již od začátku, to znamená druhé období teďka. My jsme tady proto, protože jsme byli osloveni jako deseňáci, aby jsme podpořili místní slavnosti a rádi jsme se toho zúčastnili. Každý rok vlastně tady pořádáme ve stejnou dobu sraz vojenských historických vozidel, takzvaná Štěpánka. Letos už je to devátý ročník a pro ukázku jsme přivezli 5 vozidel. Začínáme válečným Willisem z roku 1944, dále to je UAS 462, takzvaná Sanita. Dál stojí ruský GAS, vodník, plavák, GAS 46MA. Za ním je bojový Brouk, který je výroba 1945 a poslední auto, který jsme sem přivezli, je Land Rover 109, britský výroby. To jsou kamarádi z celé republiky, se sjíždíme vždycky na takovýhle akce, srazy vojenských vozidel. Přes den projíždíme, večer pokecáme. Máme tam asi 30 aut nahoře na Pardubický boudě. Pomalu běžíme po takže teďka době nakonec, vymění se, poperou se správně a běží zpátky. Ski areál Černá říčka jistě všichni znáte, mnoho obyvatel Desné náš areál navštěvují, areál provozuje sbor dobrovolných hasičů v Černé říčce. No a jak jistě víte, vzhledem k dobrým sněhovým podmínkám jezdíme už hodně brzo, samozřejmě je hodně dlouho. No a najdete u nás tratě zkrátka pro všechny, kdo si chce zaližovat, jak pro ty nejmenší, tak i potom pro ty náročnější lyžaře. No a vzhledem k tomu, že parkoviště je hnedka u dojezdu, tak samozřejmě i přístup a celý pohyb po areálu je velmi dobrý a velmi příjemný. Je tam samozřejmě i lyžařská školka, takže ti, co teprve začínají a chtějí se naučit lyžovat, tak samozřejmě i tam najdou to, co hledají, to znamená lyžařskou školu a dětský vlek, kde mohou udělat první krůčky na lyžích. No a dneska tady samozřejmě chceme ten areál přiblížit a jak jinak ho přiblížit než závodem ve slalomu. Přestože je to na trávě, tak si myslím, že ten slalom určitě si děti užijí. Samozřejmě můžou i dospělí. No tak počasí se mně nelíbí, o tom mluvím vždycky, kdykoliv jsem takhle v záběru teda. No ale akce by se mně líbila, ale já jsem ještě moc neviděl. Já jsem přišel sem nejdřív na ty kroniky a pak to oblídnu, co je na ty zahradě a v parku teda prostě. No. A vy sám jste někde působil během svého života? Jo, tak u hasičů samozřejmě, jako spousta chlapů, protože mě to táhlo do hospody na pivo, že jo. No. Ne, tak to si trošku zlehčuju, ale byl jsem v trojce. No. Dokonce jsem tam dělal i nějakého toho starostu, nebo tenkrát to byl možná předseda, to nevím. Dneska akce se mi líbí, jo, poněvadž a je lepší by bylo, kdyby bylo také počasí jako před týdnem v tam Valdě, jo, takže by bylo ještě víc lidí a bylo by to bylo také veselější možná, když vidí, lidi jsou spokojení, jako vidí všechno, já taky, nemám žádnou připomínku k tomu. Co říkáte na tuhle akci? Dobrý. No, že jsou tady všichni vlastně, že jo? No, je to pěkný. Tato akce se mi docela líbí, na rozdíl od Tanvaldu,
Je to taková nekomerční akce, jsou tady řemesla, jo, hudba je tady, je to takový pohodový a docela se mi to líbí tady. Jo. A třeba ta naše hudba, ty dobrovolní muzikanti, tak ty si myslím, že jsou docela dobrý a že by mohli i cestovat po okolí. Myslím, že se podařilo, že nám přálo počasí a že lidi, kteří to pořádají, udělali veliký kus práce a propagaci Desné. Jaký je život ve městě Desná? Asi tak normální, no tak každý snad si žije po svým tady, že jo, já si myslím, že to je jako všecko v pořádku. Až trošku na tu kriminalitu, no ale já si myslím, že se s tím tady vyrovnají lidi, nebo naše slavná policie, tak se s tím vyrovná, takhle myslím. A jinak je to všechno v pohodě tady v Desný. Jako. A jak se žije v Desný? Jej. Jako Kalouskovýmu důchodci. Co vám budu povídat, no. No tak mě se žije v Desný docela dobře, já bydlím v paneláku, okna mám od silnice, takže nemusím dýchat smog. No a jinak Desná má výhodu, že jednak je to kousek do Krkonoš, je to kousek do Jizerek, do Českého ráje a v létě, když si tak můžu jezdit do Jablonce na přehradu, takže je to takový umístění Desný, se mi docela líbí a myslím, že je výborný. A potom další věc na Desný je výborná, že na vzdálenosti 50x 200 metrů najdu všechno od doktora, policii, městský úřad až já nevím pro po prodejnu hraček a tak dále, jo. Takže to jsou taky dvě velký pozitiva u Desný. No, naše město by se mělo ještě víc zkrášlit a upravit a myslím, že se nám tady žije docela dobře. No a co říkáte na Desnou jako takovou? Já ti něco řeknu. Já Desnou jako takovou chválím. Můžu říct, že celkem je pořád v dobrých rukách. Že tady jde je mnoho věcí novej, jak minulej starosta, tak i novej starosta, jsou starostliví a pečujou o vzhled obce a pečujou i o dobrou pověst obce. I ty desenské noviny mají mnohem vyšší úroveň, než mývaly. A to je taky taková propagace, že jo, města, no a konec konců sama o sobě mluví ta vila jako kulturní středisko, protože se tady pořád něco děje. Já jsem Desný už pěkně pár let a já jsem spokojený do všetkým. Já si myslím, že Desný se dá žít, to je vidět i na této akci. Já se pořád považuji za Desňáka, takže já si myslím, že žijeme v krásném území, nádherné přírodě, máme tady spoustu možností aktivit, ať sportovních, společenských. No a Deseňáci, to myslím, že každý musí posoudit sám. Trošku mě mrzí, že doba je trochu jiná, že už lidé nemají tolik času třeba na tu spolkovou činnost, setkávání, poznávání. A mrzí mě, že už je to více o tom, že každý musí se v dnešní době podívat na to, aby dokázal uživit svou rodinu a pak třeba dá přednost tomu, že raději konzumně žije, nežli třeba společensky. A vy sám jste byl v nějakém spolku teda? Byl jsem u hasičů v Desné 3, kde jsem působil až do pozice velitele. Následně pak, když jsem začal dělat starost, tak jsem toho nechal. A kroužkama byl jsem v tělovýchovné jednotě Desné, kde jsem byl fotbalistou od mladších žáků. A pak samozřejmě to byly spíše i oddíly a zájmy, které třeba neposkytovaly se přímo v Desné, ať to bylo karate nebo další věci. A co byste řekl na lidi v Desný, jaký jsou Deseňáci? Deseňáci to je poznamenaný tím, že vlastně do skláren byli naagitovaní vlastně lidi z celé republiky, takže těch původních Deseňáků mnoho není a tím taky prostě to daný, že ta soudržnost Deseňáků je malá, kulturnost, bohužel musím říct taky, že není příliš vysoká, no a to se všechno projevuje tím a navíc Desná bohužel nemá náměstí a nemá vlastně mimo těchto slavností a dalších několika akcí nemá možnost, že občani nemají možnost se sejít a prostě v klidu si popovídat. A co říkáte na lidi v Desný? Já vycházím s každým, já nemám žádného nepřítele. Každý jsme nějaký, že jo, buď jsou lidi na sebe zlí, anebo jsou dobrý, to je tak asi tak na
tři čtvrtě dobrých národ a čtvrtka. Vždycky se něco najde, že ty lidi tam opravdu jsou a budou jako v každém městě, nejenom v Desní, to je všude, ať vezmete tramvaj, železnej pronom, všude, tak je to asi stejný. Ale jako si myslím, že to jako tady je v pohodě. Tady žijem v pohodě, si myslím. Slavnosti města Desná budou zakončeny vlastně losováním anketních lístků nebo spíš vědomostní soutěže klubu českých turistů a bude se losovat o večeři se starostou v hotelu Montánie. Tak já bych poprosil pana Chvojka, aby vylosoval nevím, jestli toho šťastného, ale toho člověka, který se loupil na večeři a s paní starostou. Máme ho. To je pro něj. Vladislavová asi. Jablonec Alexandrova 34 Jablonec. Tak vidíte ho. Na poprvé, že docela dobrý, snad dobrý. Byl bych rád, kdyby se tohle povedlo i třeba příští rok. Příští rok ještě bych to asi mohl jíst. A uvidíme, co pak dá. Já vám všem moc děkuju, že jste přišli, že jste tady strávili celý den. Spousta z vás jsou komentovali teda celý den, spoustu hodin svý práce. A myslím si, že i přes to počasí, který nás dneska trošičku zklamalo, a na druhou stranu, co jsme u toho mohli čekat, letos to takhle bylo celý rok. Všechny naše akce města, které jsme měli, takhle dopadly, takže zase ten rok příští rok obrátí a už to bude všechno jenom lepší. Nejenom s tím počasím, ale úplně ze vším. Vám moc děkuju, že jste přišli. Jo, tady Martin Laver tam musel zajít nahoru, trošku to tam probrat a rozpoukat a na to je dobrý. Takže mu taky děkujem. Takže díky a budu se těšit, že takovýhle akce zažijem spolu ještě třeba párkrát. Díky moc, mějte se hezky. Sešli jsme se dneska vlastně v rámci desenských slavností, dneska v neděli pokračujeme vlastně děhem přes desenské kopce, který je to vlastně druhý ročník, v loni to bylo moc úspěšný, v loni se nám teda vydařilo lépe počasí než dneska, dneska nám nepřálo nám ani včera, nakonec to bylo docela dobrý a podařilo se to, takže doufáme, že i dnes to bude už vůči organizátorům, který s tím mají spousty hodin práce a stojí to velký úsilí, ale věřím, podle toho, kolik tady je dětí a lidí, tak si myslím, že to opět bude dobrý a úspěšný. Byl to závod, který je obnovený, máme to jako první ročník, dříve se běhával dlouhou dobu a po několika letech jsme se znovu pokusili tuto akci obnovit. Běhali tady vlastně od těch nejmenších mrňat možná 2-3 let až po veterány, to znamená lidi, kteří mají 50-60 let a myslím, že se jí to snad i líbilo ta trať. Dnes se úspěšně už můžeme říct díky počasí i navázalo na loňský ročník běhu přes desenský kopce a jsme rádi, účast je fakt hojná i jako loni na to počasí. Říkali jsme si, že možná moc lidí nepřijde, když pršelo ráno, teď se to už vybírá, přestalo pršet, takže jsme strašně rádi a tělovýchovná jednota Desná to pořádá s městem Desná samozřejmě a já jsem rád, že tělovýchovná Desná se jako ukazuje, že to není jenom o fotbalu, ale máme samozřejmě atlety a různý sportovce. Jaký třeba kategorie byste vypíchl? No určitě bych vypíchl ten hlavní závod, protože se nám podařilo zajistit 10 děvčat, které běžely hlavní závod, takže mohly být poprvé vyhodnoceny plné vyšší a oficiálně jako velký závod a určitě i ty nejmenší, protože pro ně to byla taková první setkání s nějakým sportem, s nějakým potěšením z běhu a určitě měli i pěkné ceny, takže myslím, že se jim to mohlo líbit. Kudy běželi ten hlavní závod? Trasa hlavního závodu vedla na souš desenskými vodopády, takže pěknou trasou, i když myslím si, že závodníci neměli moc času si prohlížet a zpátky se vraceli přes Sokolskou vodovodem. Trasa byla dlouhá 12 kilometrů a vítěz šel něco přes 43 minut, myslím, že 43.08.09, takže opravdu velmi svižně. Co jste říkal té účasti? Já myslím, že účast na to, jak to hrozilo počasí, že ráno pršelo, tak si byla velice slušná. Byl jsem spokojen s tou účastí. Škoda, trošičku mohlo být více sluníčka, ale buďme rádi za to, jak to vypadalo s tím počasím.
No, účast je skvělá, říkal jsem, no, měl jsem z toho trošku strach, ale v loni si to udělalo dobrý jméno, tyhle běhy, a myslím si, že to je založené na docela dobrou tradici a že ty lidi chodí, i když je taky ošklivý počasí. Tady nebyly děti jenom z Desné a dospělí, děti tady byly z Jablonce, z Liberce i z okolí, protože současně jsme to udělali pro ty nejmenší kategorie jako soutěž družstev, takže se tady dostavili Jablonec i Liberec, jak Lias, tak AC Jablonec, a v té hlavní kategorii to už je o ničem jiném, tady byli prakticky z celé republiky nebo z širokého okolí. Tak ty jsi běžel, řekni, jak to dopadlo, jaký byl běh. No, bych byl dobrý na začátku a k konci už jsem nemohl, ale měl jsem stejně tak jako tak 30 vteřin náskok. Byl jsem první, ročník 2002-2003. Jsem v klubu Lias Jablonec. No, tak celkem dobrý, akorát, že já neumím šachy, ale vyhrál jsem zrovna šachy. Už jste se někdy zúčastnili podobných soutěží? Já ne, protože chodím poprvé na atletiku. Já taky, já chodím první rok. A já už jsem se zúčastnila, já už tady chodím asi čtvrtý rok. Kde bydlíte, odkud jste? Z Jablonce nad Nisou. Jablonce nad Nisou. Z Jablonce nad Nisou. Jak se ti běželo, jaký byl závod? Na začátek byl dobrý a pak tady ke konci to mě hlavně pozbuzovali, to bylo nejlepší a no, jsem se spokojený sám se sebou. Byl jsem první v kategorii 2000 a mladší. Co říkáš na tyhle ty závody v Desný? No, jako mně se to líbí, aspoň mám šanci něco jako vyhrát nebo se umístit. Jak se vám běželo, co říkáte na závod? Jo, dobrý, dobrý. Pěkná tráť. Tady příjemný prostředí, tak super. Jo, jo. No, jste první, máte z toho radost? Tak určitě. Jo, super. Odkud jste? Jste z Desný? Ne, jsem tady kousek z Trutnova. Tak jsme přijeli s rodinkou na výlet. Tak mi řekni, jak to bylo. Ty jsi dneska běžel dvakrát, dva závody. Jaký? Normální běh, 800. Doběhl jsem jako druhej a teď ještě pro zdraví. Kilometr. Co tomu říkáš, tomu závodu? Dobrý, líbilo se mi to a těšíme se na další závody. No a ty máš průpravu, veď? Ty chodíš na atletiku. Jo, chodím. Do Desný tady na kruh. A co vy sama, sport? No, tak já sport už jen tak rekreačně, všechno, bohužel, ten věk se podepisuje na nás na všech, že jo, takže jo, sport jo, fotbal, když to jde a zrovna nohy dovolej, kolo, to je jasný, nějaká chůze, tenis, lyžování, běžky, no, ale tak s tím sněhem bych ještě počkal. Určitě chceme poděkovat sponzorům. Všichni sponzoři budou uvedení v desenských novinách, máme tady samozřejmě o nich i reklamy a bez jejich finanční podpory a materiální hodnoty by to samozřejmě nešlo. Chtěli bychom poděkovat samozřejmě i všem dobrovolníkům, kteří bezplatně pomáhají, protože ta organizace opravdu je náročná, není to nic jednoduchého a pracovalo se na tom vlastně už od loňského ročníku. A děkujeme samozřejmě divákům, že přišli podpořit ty nejmenší a o tom to je, ať hlavně se nikomu v tomhle deštivým počasí nic nestane, protože ten povrch je opravdu vlhký a mokrý a budeme rádi, když všichni odsud odejdeme zdraví. Desné máme činný klub atletiky, který už má za sebou více než 20 let fungování. V současnosti se atletikou zabývá zhruba 50 až 60 dětí. V těch dvou kategoriích jsou to ty mrňata, elévové, to je do 11 let, a potom mladší, starší žáctvo, případně dorosty, které jsou od těch 12 až 15 let. V té nejmladší kategorii máme dvě trenérky hlavní, paní Michkovou, paní Fischerovou a pomáhá pan Uhlíř. V té starší kategorii dělám většinou trenéra já, případně s paní Michkovou, která má čas tréninku. Máme tady několik rozhodčích, kteří mají kvalifikaci, a několik trenérů, jak trenéry pro dospělé, tak pro trenéry pro ty nejmladší žáctvo. Spolupráce škola, atletika, tělovýchovný oddíl Desná. Výhoda je v tom, že vlastně využíváme školní areál, protože ovál je města, tím pádem školy, takže zdarma využíváme školní areál, využíváme tělocvičnu, kdy máme k dispozici přes zimu, takže je to obrovské plus pro nás. A vlastně atleti jsou pod tělovýchovnou jednotou Desná, kde tvoří spolu s fotbalisty vlastně ten základ tělovýchovné jednoty. Jak jste spokojeni s tím místem, s tím prostředím na trénování? Prostředí na trénování je úžasné, protože v těchto kopcích a v té zelení se trénuje nádherně. Trošku nás trápí stav toho atletického oválu,
ale to už je zase trošku o něčem jiném. A co umístěvání? Umístění máme letos mistryně republiky ve vrhu koulí Ladu Cermanovou, loni máme stříbrnou a bronzovou na mistrovství republiky Míša Galušková, dálka, výška. Lada Cermanová letos na olympiádě mládeže v Uherském Hradišti byla na bedině ve vrhu koulí. Michaela Galušková skončila ve skoku dálky čtvrtá. Teď se byly mezinárodní závody, obrovské mezinárodní v Brně, kde bylo přes 1100 účastníků z 11 zemí. A Lada Cermanová vyhrála koulí, Veronika Milotová byla třetí ve své kategorii ve skoku dalekém a Michaela Galušková byla ve své kategorii ve skoku dalekém čtvrtá. Takže myslím si, že na tu naši malou obec nebo naše malé město je to velice pěkné, ty úspěchy. A poslední otázka, co byste tak do budoucna atletice přál? Určitě hodně malých adeptů, kteří budou mít zájem trénovat, budou mít zájem se pohýbat. My atletiku děláme hlavně pro radost, my neděláme na naší úrovni na nějaké velké medaile, takže snažíme se, aby se ty děti hýbaly. Chceme ty závodníky nebo ty děti, aby se hýbaly, nejde nám jenom o ty medaile. A určitě bychom chtěli, abychom měli i dostatek rodičů, případně trenérů, kteří by nám pomáhali s tím trénováním. Jo, tak desenský slavnosti teda, až na to počasí, které se nám moc nevyvedlo, myslím si, že dobrý, fakt dobrý spokojenost. I co jsme jako sondovali takhle jako s těma účastníkama, kteří se toho účastnili, předli tam to své umění a to tak jako všichni vesměs spokojení. A myslím si, že pro nás je to docela zavazující, že vlastně musíme teďka do budoucna počítat s tím, že jsme si nějak laťku nastavili a že teda ty slavnosti by měly pokračovat, no, v takovém to duchu, které jsme nastolili. Nej.cz si užijete třeba mobilní tarif s levným voláním a bez závazku. Nej.cz. Nej.cz si užijete třeba chytrou televizi, se kterou si čas sledování pořadů určujete sami. Nej.cz.
Provensko pod Troskami leží v samém středu Českého ráje, jedné z nejpůvabnějších a nejkrásnějších oblastí České republiky. Nevelkému malebnému městečku v údolí říčky Veselky, o němž první písemná zmínka sahá až do roku 1371, vévodí jedna z nejtypičtějších zřícenin a dominant naší vlasti, skutečný symbol Českého ráje, hrad Trosky. Nejen tento třetihorní čedičový útvar dvojvěží se zbytky středověkého hradu, ale celé blízké okolí města láká návštěvníky bezpočtem překrásných přírodních scenérií a nejednou kulturní památkou. Ideální poloha města jako významné křižovatky turistických cest vytváří z Rovenska pod Troskami přirozené středisko cestovního ruchu. Je jen málo míst, která mohou svým návštěvníkům předložit tak bohatou, pestrou a snadno dostupnou nabídku k rozmanitým výletům. Největší pamětihodností města je starobylá zvonice se třemi unikátními zvony obrácenými v klidu srdcem vzhůru, které se uvádějí do pohybu šlapáním. Zvony jsou často označovány jako rebelantské, protože dali signál k prvnímu povstání selského lidu v tomto kraji proti útlaku církve a šlechty v období násilné rekatolizace. Rovenský chrám svatého Václava na Týně je jedna z nejvýznamnějších architektur gotiky severních Čech a je doplněna neobyčejně hodnotnou středověkou kamenickou výzdobou. K chrámu se váží jména tří historických osobností. Kališnického kněze Šimona Tadáše Budekýse, který působil jako tajný rada na císařském dvoře Rudolfa II. V chrámu pod kazatelnou je pochován znamenitý hudebník, zdejší rodák a kantor Václav Karel Holan Rovenský, pozdější varhaník vyšehradský, jehož kancionál Kaple Královská z roku 1694 má v historii české barokní hudby význačné místo. Také zde působil vlastenecký kněz a národní buditel, rodák z nedalekého Turnova, přítel a spolupracovník Josefa Jungmana Antonín Marek. Další památkou je vrcholně barokní plastika. Sloup se sochou Panny Marie na náměstí z roku 1744, doplněn kamenickou prací významného lidového sochaře Jana Zemana ze Žernova z roku 1845, který je autorem dalších dvou plastik umístěných ve městě, sochy svatého Václava a sochy svatého Jana Nepomuckého a soch z roku 1837 v části Žernov. Pomník básníka Svatopluka Čecha v městském parku Svrši tkví věčně v národě tvá slova hluboká o králi poetů z tvých písní otroka. Připomíná jeho letní pobyt v Rovensku pod Troskami z roku 1891. Střed rovenského náměstí zdobí sousoší rozhovor. Dílo vynikajícího českého sochaře, rytce a glyptika, rodáka z blízkého Volavce, profesora Josefa Drahoňovského. Jehož pamětní deska je umístěna na domě číslo popisné 84 na náměstí. Město a jeho okolí také inspirovalo mnohé významné umělce. Obec Troskovice se nachází v nadmořské výšce 349 metrů v romantické chráněné krajinné oblasti Český ráj pod jedinečnou dominantou hradu Trosky, severovýchodně od Sobotky. Poprvé se připomíná roku 1388. K obci náleží osady Tachov, Jivina, Křenovy, Nebákov s rybníkem o rozloze 7 hektarů, Semín a Podsemínský rybník.
Nejstarším objektem na území obce je hrad Trosky, ale možná ještě dříve než hrad je v historických kronikách zmiňován Semín. Původně Semínský dvůr, tvrz a rodinné sídlo Semínů ze Semína. Turisticky významné je také skalní město Apolena. Vypráví se, že tam v jedné sluji kdysi bydlela šílená dívka, kterou připravila o rozum nešťastná láska. Asi 500 metrů dlouhá řada pískovcových skal je viditelná pouze z jihovýchodní strany. A v Apoleně rovněž najdeme vchod do jeskyně Sklepy. Skála Cikánka připomíná smrt krásné cikánky, která pádem ze skály ukončila svůj život pro nešťastnou lásku. V sousedství skalního městečka Apolena leží tábořiště Svitačka. Mezi další turisty vyhledávaná místa patří muzeum medvídků a panenek v obci a také už zmíněný rybník Nebákov s rekreačním střediskem. Hrad Trosky je jedním z nejnavštěvovanějších hradů v České republice. Tato památka je zasazena do malebné krajiny Českého ráje. Se stavbou hradu bylo započato koncem 14. století. Vlastnosti terénu rozhodly i o způsobu stavby. Mezi oběma čidičovými homolemi byl založen vnitřní hrad. Z jihu byl chráněný prudkým svahem, na severu předhradím. Boky zajišťovaly více než dostatečně obě čidičové homole, které však nezůstaly nevyužity. Na obou nepřístupných vrcholech byly postaveny věže. Na nižší, zavalitější, nazývané Baba, se zvedala pětiboká věž. Na východní štíhlejší homoli, která se snad pro svou nepřístupnost nazývá Pana, se tyčila vysoká obdélná věž. Po smrti Čenka z Wartenberka, zakladatele hradu, připadl hrad králi Václavu IV. V roce 1398 získal hrad a celé panství od krále Ota z Bergova a po něm zdědil Trosky jeho stejnojmenný syn Ota mladší. Ten jako zarytý katolík na sebe upoutal hněv lidových vojsk, která v roce 1424 Trosky oblehla. Hrad se jim však zdolat nepodařilo. V roce 1455 syn Oty z Bergova, Jan, prodal Trosky s celým panstvím pánovi sousedního panství a hradu Kosti, kterým byl Jan Zajíc z Hasemburka. Pro Trosky to však v podstatě znamenalo konec živé existence. V roce 1469 byly Trosky dobyty královským vojskem. Hrad se stal už jen střediskem hospodářské správy a několikrát ještě změnil majitele. Ještě za 30leté války hrad stál, i když už opuštěný a zpustlý. Teprve pozdní romantismus 19. století objevil znovu zapomenutou zříceninu. Malebné Trosky se stávají stále častěji inspirací malířů i básníků. V roce 1821 prodávají Waldsteinové Trosky Janu Lexovi z Arntalu.
Jeho syn Alois začal v roce 1841 stavět točité schodiště, jímž chtěl zpřístupnit vrchol Panny a tak využít vyhlídky do dalekého okolí. Bohužel v roce 1843 zemřel a stavba zůstala nedokončena. Se stavbou schodiště se skončilo v místě, kde se dnes nachází hradní vyhlídka. V roce 1928 se stali Troskem majitelem klubu českých turistů. Dnes je hrad spravován památkovým ústavem v Pardubicích. V současné době je hrad otevřen pro návštěvníky. Jeho provoz je individuální bez průvodce. V roce 1999 bylo započato se stavbou rozhledny na věži zvané Baba. Tomuto počinu předcházelo provedení archeologického průzkumu v letech 1997 až 1998. V jeho průběhu byly učiněny nálezy z mladší doby železné a z mladší doby bronzové. Významným nálezem je část pícky vytesané do čidičového podloží, dokládající litý bronzu s formou na odlévání bronzové sekery s tulejkou. Jedná se o první archeologický nález litý na ztracenou formu z mladší doby bronzové v Čechách. Podobnou pečeť výjimečnosti sebou nese i nález a odkrytí středověké tavící pece pod věží Baba. Pozůstatek byl zakonzervován a je dalším exponátem hradu. Protože Baba se tyčí ještě do výšky 47 metrů nad úroveň terénu vlastního hradu, je z této věže díky novému schodišti a vyhlídkovému ochozu uvnitř věže nádherný pohled na další okolní památky, které z původní arntálské vyhlídky pod Panou nejsou vidět, například hrad Kost, zámeček Humprecht, město Jičín, ale také půdorys vlastního hradu. Stavba přístupového schodiště na Babu byla dokončena v květnu 2000. Za příznivého počasí lze odsud spatřit například města Prahu, Mladou Boleslav, Turnov i Rovensko pod Troskami, dále České Středohoří, Lužické a Jizerské hory, Krkonoše, velkou část Českého ráje a mnoho krásných míst v okolí.
neděli Anka volno měla. Jichka Chanka scházela se svojáci ve tři mu anděla. Jí se ale líbil jeden fešnej civil, jako já, ten, který se jmenoval Emanuel Přibyl. Pro Kořenov a hlavně pro rozhlednu Štěpánka je to dneska velký den. Samozřejmě tohle je velký den, 120 let, to už je nějaký výročí. Já jsem velice rád, že i sponzoři nám pomohli s opravou rozhledny, která si to zaslouží. Je to 120 let, je to stará dáma, když se veme, a my z ní chceme mít opět mladou, krásnou, štíhou dívku. Kníže Rohan překvapil. Přijel bez koní. Kníže Rohan přijede na koni. Mon Dieu, ce n'est pas facile. Kde jsme se tady vyloupili v takovém množství lidí? Já jsem zde dnes pro diváky Kamil Kníže z Rohanu, ze starobylého francouzského rodu, který od začátku 19. století sídlí a částečně se i domestikoval v českých zemích. Já tady přijíždím jenom na obhlídku severní části svého sichrovského panství a mon Dieu, takových personáčí, takového lidu zde. On je. Ráni, Dežinko, račte do helu. A konkrétně vaše úloha jaká byla zde dneska? No, má úloha byla připomenout významnou osobnost, která stála u komplikovaného zrodu této rozhledny jedné z nejstarších českých zemích. A to byl právě velice svérázný šlechtic, veřejný člověk, v botanice se dobře orientující sichrovský pán kníže Kamil Rohan, který ve 40. letech 19. století dal podnět ke stavbě této rozhledny. Tehdy však jejímu dokončení nedošlo, ale on ještě jako bezmála 90-letý muž se v roce 1892 zúčastnil jejího otevření při dostavbě, která tehdy proběhla částečně z iniciativy zdejšího Jizersko-horského spolku. Zde vidím starostu zdejšího Vencla Rezlera. Co se to zde koná, že je zde takového lidu? Hodně uchladný. Toto je má slavnost, ohledně rozhled. Mon Dieu, no to jsme nečekali. Dneska jste připravili velkolepé oslavy. Připravili jsme to delší dobu, protože samozřejmě 120 let, myslím, že je výročí, který si to zaslouží. A rozhledna Štěpánka je jednou z nejkrásnějších v Jizerských horách, řekl bych, že je opravdu nejkrásnější. A tak i z tohohle důvodu byla takováto oslava. Co tady mohli dneska návštěvníci vidět? Od rána samozřejmě probíhaly přednášky o historii, jak o historii Štěpánky, o její stavbě, tak o historii Kořenova. Samozřejmě ty, co to nestihli doteďka, tak každou celou hodinu ještě budou probíhat tam v tom stanu přednášky, takže se můžou zúčastnit a bude tady hrát hudba od města Vídně a po 5. hodině bude zde táborák a budou zde hrát country. Vždy se v našem rodě říkalo, že důvod, proč se Rohanové usídlili v českých zemích, že nebyl strach z pařížské gilotýny, ale byl to půvab zdejších dam. Halleluja! Halleluja, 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 halleluja. Je to člen divadla libereckého, FX Šaldy. Vy tady dneska máte autogramiádu. Tak je to taková výjimečná příležitost. My jsme se vlastně s Honzou Pikousem a s Petrem Kurtinem vrátili po roce na Štěpánku, kde loni právě tady tou dobou vlastně začala vznikat jako ve finále knížka Příběhy jizersko-horských rozhleden. A právě při té příležitosti 120. výročí jsme se sem vrátili s autogramiádou, s knížkou. Chtěli jsme se tady vlastně zase sejít po celý autorský kolektiv a myslím, že se to podařilo.
No a co říkáte na celý ten jubilejní dnešek? Je to nádherný zejména, protože se tady ze Štěpánky a z okolí stalo takové malé náměstí přírody. Přišli jsem spousty lidí, milovníků hor a myslím si, že to je opravdu takový jako opravdu příjemný, že se tady z toho stalo takový jako horský městečko. Dobrý den, vážení hosté, dámy a pánové. Chtěl bych vás co nejsrdečněji přivítat u nás desné na oslavách 140. výročí založení hasičů v Desné, které v letošním roce slavíme. Vážené členky a členové hasičských sborů, vážení hosté, já jsem byl pozván tady tím výborem pro osvětu, abych vám něco pověděl o historii požární ochrany na našem území. Dneska si připomínáme 140 let založení hasičského sboru zde, Polubný Tiefenbach. A i před tímto datumem ale byla požární ochrana na poměrně vysoké úrovni, protože je třeba si uvědomit, že se svítilo loučemi na půdách, ve chlévech. Přesto nebylo požáru až zas tak moc. Díky dobré organizaci se dařilo tyto požáry likvidovat. Na každém domě na čísle popisném byl obrázek, co si ten majitel musel přivést k požáru. Konev, žebřík, nějaké háky. Bylo rozděleno, že tesaři měli určitou funkci, kováři měli určitou funkci a podobně. Takže se dařilo poměrně dobře požáry zvládat. Ale stejně bylo nutno, aby to bylo nějakým způsobem organizované, a tak se právě přistoupilo k zakládání požárních sborů, jak je dneska, za dva dní před 140 lety. Nyní bych navázal na svého předřečníka a pronesl něco málo z obsáhlé historie i současnosti zdejšího hasičského sboru. Jednou z nejvýznamnějších událostí našeho sboru bylo udělení nejvyššího svazového vyznamenání, a to čestného praporu Svazu požární ochrany závodním klubu Elektroporcelán Desná 2 dne 21.5. roku 1971. V roce 2013 jsme si oslavou připomněli 30. výročí otevření hasičské zbrojnice. Při této příležitosti byla slavnostně odhalena socha svatého Floriána, která je od té doby symbolem naší hasičské zbrojnice. Já bych požádal starostu města, pana Jaroslava Kořínka, jestli by nám řekl několik slov. Takže dobrý den, vážené dámy, vážení pánové, dovolte i mě, abych vás přivítal jménem města Desné na dnešních oslavách 140. výročí založení sboru dobrovolných hasičů v Desné. Celou akci pro nás připravili naše dobrovolné sbory, kterých v dnešní době máme 5 na území Desné. Účinnou pomoc našich dobrovolných hasičů vnímáme na každém kroku, ať jsou to požáry, povětrnostní kalamity,
či povodně. Nedokážeme si bez jejich činnosti představit ani kulturní a společenský život ve městě, kde vlastně se podílejí na spoustě kulturních akcí pořádaných městem. A to do čarodějnice, pouč, slavnosti města, společenský ples města. Určitě jejich zásluhou vznikla i spolupráce s našimi partnerskými městy Desná, Litomyšle a německým Malšvic. Hasiči v Desně 1 jsou opět zase trochu činní, protože byla taková doba, kdy jsme nevěděli, jestli se rozpustí ten sbor a nebo zůstane. Ovšem po nějaké té schůzi na městském úřadě se zase rozhodlo, že jako my Desná jedna budeme dále funkční a budeme jako sloužit jako civilní obrana a tak na zásahy takových těch mimořádných událostí. Až máme staré auto, které jako vyjede teda tyto kopce všude nahoře. Staráme se o hasičánů, udělali jsme si všechno nové, udělali jsme si tam takový provizorní záchody. Udělali jsme si pitnou vodu, jsme tam zavedli, vykopali teda, že a zavedli. Výbor nám pomohl jako a udělali jsme si elektrické topení nahoře do takové ty místnosti, že jo, schůzové. Jako členů nás je 19, no a z toho jako takových těch činných nás je 12. Jo, tam ty jsou jako přispívající. Chodíme teda na soutěže, teda takový ty okrskou soutěž a na nějaký větší soutěže se jako netopáš. Není už takový mladší družstvo, jsme takový ty starší sami, že jo. Od 50 nahoru takhle. No. Moje jméno je Hochmar Rudolf, jsem velitel sboru v Desné 2 a jinak jsem i velitelem výjezdové jednotky Desná. Tady dole v Desný 2 hasičárně máme 2 výjezdové vozy, Liasku a IFU. Máme 44 členů, z toho je aktivních členů asi 15 na výjezdy. Ve sboru teďka máme 3 ženy, které nám pomáhají při kulturních akcích, které jsou. A těch kulturních akcí za rok máme vždycky kolem 4 až 5 akcí. Já jsem velitel sboru dobrovolných hasičů, teda zásahové jednotky v Desné 3, i když už jako zásahová jednotka v dnešní době je v Desné jenom jedna, takže už se nerozdělí Desná 3, Desná 2 nebo prostě Pustiny, Černá říčka, Desná 1. Jo, máme jednu zásahovou jednotku, máme novou techniku, s kterou jsme nahradili starou AVI, máme dneska Forda s vybavením, který tady vidíte. Ve sboru dobrovolných hasičů v Desné 3 je 24 členů. V poslední době teďka přestavujeme hasičárnu, přiděláváme si tam šatnu, protože výjezdové družstvo prostě měli jsme malou šatnu, tak si přiděláváme větší šatnu, aby jsme se prostě nepoprali tam při výjezdech. Hasiči v Černé říčce máme 44 členů, kteří jsou aktivní a podílejí se na činnosti sboru. Máme tam klubovnu, hasičárnu, nemáme teda žádnou techniku, s kterou bychom vyjížděli, takže jsme dřív nás používali jako týlový zabezpečení, když někde hořelo, nebo když bylo potřeba doplňovat třeba vodu, tak nás vyzvedli. Jinak jsme zasahovali třeba při povodních nebo při takovýchhle akcích. Co se týče jiné činnosti, tak máme lyžařský vlek, to určitě všichni víte. Je momentálně jediný vlek v Desné, který funguje a myslím si, že funguje dobře a snažíme se, aby jsme ho udrželi v co nejlepším provozu a snažíme se tam prostě zabezpečit to nejlepší, co se dá v současné době. Sbor dobrovolných hasičů v Černé říčce se samozřejmě věnuje i spolkové činnosti, tak jako většina sborů hasičských. Z těch hlavních akcí, které pořádáme, tak je to například pálení čarodějnic, mikulášská nadílka, stavení vánočního stromu. Potom jsou to samozřejmě akce, které provádíme na již zmíněném lyžařském vleku, takže tam provádíme akce na zahájení sezóny, tradiční loučení se sněhem, kde pořádáme soutěže pro děti, pro dospělé, jsou to většinou dvoudenní akce, které dneska už jsou poměrně známé a dobře navštěvované. K dalším akcím staráme se například o požární nádrž v Černé říčce, která je mimo jiné využívána i pro koupání. V letošním roce počasí tolik nepřálo, takže
se tam moc lidí koupat nemohlo, nicméně vždycky se několik i otužilců najde, kteří toto využijí. Nezmínil jsem určitě všechny akce, které pořádáme, ale ta naše činnost je v podstatě celoroční, kde se scházíme a jsou to buď akce kulturního ražení, nebo jsou to různé oslavy tradiční, jako například tato, kde slavíme výročí a tak dále. Máme novou starostku Olgu Valčíkovou, která se ujala dobrovolně své funkce. Jinak se nás schází tak 6, 8, 10, jak kdy a jak na co. Děláme jen společenské akce, Mikuláše, čarodějnice, soutěž pořádáme, setkání pustiňáků, asi tak 4-5 akcí do roka. Velmi si vážíme dobrovolné činnosti dobrovolných hasičů jako celku a musím říct, že se bez nich neobejdeme. A za toto jim děkujeme. A samozřejmě si uvědomujeme i to, že vlastně jejich činnost by měla být všeobecně podporována. Určitě by měla být i podpora ze strany města. To si myslím, že také na nějaké možné úrovni funguje a dnes jsem jim i slíbil, že vlastně fungovat a spolupráce a podpora ze strany města bude i nadále. Takže vážení, před 2 lety jsem vám ukázal první etapu oprava karosy na stavbu. Dneska můžu už říct, že už je další, druhá etapa dokončená. Prosím, můžete jít se mnou, ukážu vám, co nám město koupilo. Máme zde halogeny, kde si rozsvítíme kolem hořícího objektu. Máme tady ventilátor na odvětrání hořícího objektu. Je to dobrá věc, protože nemusíme chodit v kouři, prostě si to odvětráme ten objekt a teď vás pozvu do kabiny. Tohleto jsme měli prostě při požáru volný. Teď je tady nový kaslík, kde máme 4 vysílačky halogeny. První útok, druhý útok, strojník a velitel zásahu má každý svoji vysílačku. Takže nám udělali nový držáky na dejcháky, že je dobrý, že už my přijdeme z čárny oblečený a prostě my se takhle oblíkneme. A tou páčkou si to prostě odstraníme a prostě už jdeme k zásahu. Jo. Přímo z auta vystoupíme a prostě můžeme jít do baráku. Máme nehořelavé kukly. Jako můžu říct, že město se o nás dobře stará, protože ten materiál je potřeba dneska u požáru. Prostě bez tohoto zařízení nejde. Ta první ukázka, která bude následovat, a to ukázkou bude zahašení požáru chatky vedle hasičárny mladými hasiči stanou u Šumburku. Vyšlo zahoření objektu, zelené objektu. Oni se složí, tady je horko, že? Spartanského města Malšvic od dobrovolného sboru hasičů nám byl předán pamětní strom, který by mělo město zasadit. Měli bychom nalézt nějaké důstojné místo a jak řekl velitel hasičů z Malšvic, pan Udo Mikš, aby jsme si měli po letech kde sejít a třeba si o ty naši spolupráci povyprávit. Also ich denke, wir sind fast 10 Jahre. A je to, dá se říct, necelých 10 let, co už funguje spolupráce s Malšvic a především u hasičů tedy se tato spolupráce vyvinula velmi dobrou. Sehr gut. Ano,
U hasičské zbrojnice. Jednotka nám dorazila na místo. Strojní s dalšími příslušníky jednotky už si připravují věcné prostředky. Naše jednotka hasičského záchranného sboru územní odbor Jablonec požární stanice Tanvald provedla ukázku vyproštění osoby z havarovaného vozidla před lékařské ošetření. A ukázali jsme lidem vlastně, čím disponuje naše jednotka, čím jsme vybavení a jakou pomocí můžeme poskytnout v případě, že je potká tato událost. My jsme na hasičské slavnosti v Desné prezentovali Horskou službu Jizerské hory. Přijeli jsme z okrsku Jizerka a za asistence pana Polešovského jsme pomocí jeřábu předvedli techniku výstupu na laně, takzvané jimarování. A potom jsme vlastně simulovali práci pod vrtulníkem v podvěsu, kdy jsme pomocí nosítek Kong ošetřili zraněného. Ve stěně nechali se vyzdvihnout a transportovat ho na bezpečné místo. Jedna osoba ze záchranáře se pomalu na zemi. Já si myslím, že se dnešní oslavy 140 let hasičů založení v Desné povedly, počasí nám celkem přálo, lidí se taky zúčastnilo hodně, každý si na té akci našel to své, to, co ho zajímalo, ať už při vyprošťování z havarovaného vozidla, nebo či slaňování horské služby z jeřábu, nebo při ukázce požárního útoku mladých hasičů. No tak já si myslím, že je to správný a vidíme, že jako všechny sbory tady v Desné, jako je jich nás tady 5 a že se všichni tady zúčastňujeme a každý přispěje nějakým dílem. Že už se nám vlastně 140 let daří držet tradici našich předků. Výročí těch 140 let je pěkný, jako původně hasiči začínali v Desné 3 a v Potočné. V Desné 3 byla ustavující schůze, co já jsem slyšel, jako a je to pěkný, no, kdyby to vydrželo ještě díl a s lepší technikou. Samozřejmě oslavy výročí jsou důležitý, je hezký, že hasiči fungují takhle dlouho a vždycky byli a budou asi oporou města, vždycky se na ně prostě spolíhá při jakýkoliv akci, tak jsou vždycky hasiči ty první, který jdou prostě pomáhat, zasahovat. A
oslavy jsme uvítali. Závěrem bych chtěl všem poděkovat, kteří se této akce zúčastnili. Myslím si, že lidem se líbilo a doufám, že se uvidíme s desenskými hasiči na další podobné pořádané akci.